Hledáte nové osvětlení s chytrým stmívačem na otevřené akvárium nebo do akvarijního krytu, tak to máme něco přesně pro vás. Seznamte se se svítidlem Skylight Intrigue, které vás uchvátí svým designem, odolností a barevným spektrem. Svítidlo má robustní hliníkovou konstrukci pro dobrý odvod tepla a barevné diody jsou zde chráněny difuzním filmem, tak aby bylo dosažené co nejvyššího krytí proti vodě IP67. Součástí balení je instalační příslušenství, abyste svítidlo mohli bezpečně nainstalovat do akvarijních setů, jako je například Aquael, Eheim nebo Oáze, a samozřejmě díky tomuto příslušenství si můžete upravit i délku tak, aby vám tam svítidlo perfektně pasovalo. Délku si pak můžete zafixovat pomocí přiloženého imbusu a celkem u tohoto svítidla je toho šroubování relativně dost, ale naštěstí vás to čeká pouze během instalace a během pravidelné údržby, už není zapotřebí se světlem nic dalšího dělat. Jakmile budete mít hotovo, můžete svítidlo nainstalovat do vašeho akvarijního krytu a dlouhodobě si užívat perfektního výkonu a krásných barev. Pokud ale svítidlo chcete umístit na otevřené akvárium, tak tomu potřebujete tyto akrylové nožičky, které si nainstalujete na boky vašeho svítidla a opět zafixujete pomocí přiložených šroubků. Světlo perfektně pasuje na standardní rozměry, jako je například 60 cm akvárium, ale pomocí nožiček se dá upravit i délka pro různé atypické rozměry. Můžete si také povšimnout tlustých skosených hran, které jsou zde proto, aby světlo neoslňovalo nikoho, kdo se pohybuje kolem akvária a veškeré světlo svítilo pouze do něj a uchvátilo vás úchvatné spektrum tohoto svítidla. Světlo má intuitivní aplikaci, která se dá nastavit do českého jazyka a vy si zde můžete vybírat z několika přednastavených profilů svícení pro zvýrazení například červených rostlin, zelených rostlin a podobně. Dále si můžete upravit intenzitu, aby se akvárium zbytečně neřasilo a samozřejmě dobu svícení, případně stmívání a rozednívání. Pokud máte ke světlu jakékoliv dotazy, můžete nám je psát do komentářů a svítidla zakoupíte na našem e-shopu nebo v prodejnách.